Krásné odpoledne, dámy a pánové! Fabriko, jste tady se mnou! Krásné odpoledne ještě jednou, dámy a pánové. Vítejte na finále jarní sezony Mastercard Hitpoint Masters. Je to tady. Konečně bude ještě jeden štítek na poháru. Po 10 letech a 21. sezóně se dneska rozhodne, kdo je československým šampionem League of Legends. Takže Fabriko, ještě jednou, jste tady se mnou! Je to paráda. Vždycky se na to strašně těším, jsme moc rádi, že jste za náma přišli a dneska to, doufám, bude stát za to. Finále, které málo kdo očekával, že dopadne, ale je to opravdu tak, takže teď už nebudu nějak dál zdržovat. Děkuju moc vám všem, co jste přišli samozřejmě do fabriky, do města gamingu. Dneska si to užijem, ten program je bohatý až do pozdních ranních hodin, ale teď samozřejmě to bude to grand finále, potom LEC a tak dále. Zdravíme samozřejmě všechny na stream, protože kdo nemohl být tady, tak doufám, že si to společně s námi ukáže, jak vypadá League of Legends v České a Slovenské republice. Teď už teda pojďme na to, dámy a pánové. Překvapivý finalista a účastník poprvé EMEA Masters. Před rokem byl ještě ve druhé lize, ale tentokrát je to tady přímo na Svitavské fabrice. Je to Team Glor! Mají tady fanoušky týmu Glor, Edbig, Jokka, Envy Kerry, Reigning a Mystic. Dámy a pánové, přivítejte finalisty Team Glor! A proti nim se v odvětě utká tým, který tady dobře známe. Vyhrál v Brně, vyhrál ve Svitavách, vyhrál v Bělehradu. Ale dneska tady potřebuje porazit tyhle ty frajery, dámy a pánové. Pokud fandíte týmu, který teď přijde, tak se připravte, je to Entropy! A už nám jdou na stage Support Denik, ADC Strode, Midlaner Manny, Spooky the Jungler a na topu Robocop! Team Entropic, finalista jarní části Mastercard Hitpoint Masters. Takže dámy a pánové, máme tady to nejlepší, co máme na domácí československé League of Legends scéně. Tihleti borci nás budou reprezentovat na EMEA Masters, tak teď jim pojďme jedním společným pokřikem popřát, ať v té Evropě něco udělají a dneska ať vyhrajete lepší, dámy a pánové. Entropic proti Glore, Fabriko, jste tady! Takže pánové, můžete jít ke svým strojům a nechám si tady samozřejmě Reigninga a Strodeho, protože už včera jsme tady měli takový zajímavý stare down, tak doufám, že dneska to dopadne taky. Pojďte mě to tady říct, kluci, takže Reigningu, co to pro tebe znamená? Ty jsi tady byl zabruté, tentokrát jiný dres, ale stejná motivace? No tak, přišli jsme vyhrát samozřejmě. Myslím si, že to tak není na nás, ale na nich, takže přišli jsme vyhrát. Takže myslíš si, že to nebyla náhoda, že jste je porazili, nepodcenili vás? Myslíte, že aktuálně forma Glory je lepší jak Entropic? No, já si myslím, že ano. Ako hovorím, tlak není na nás. Oni musí vyhrát, oni to přišli vyhrát. A na nás to nie je žádný tlak a myslím si, že dneska jsme si přišli zahrát, přišli na hlavně vyhrát. Takže klid, chill. A byl jsi hodně překvapený, že vlastně si zahraješ EMEA Masters a už tak vlastně na to finále přicházíš, jak to říkáš, že musí vyhrát soupeř, takže opravdu confident, všechno dobrý a ty už se koukáš na to, jak vyhráte EMEA Masters? No jasno, že nie, teraz přišli jsme vyhrát, další hra je podstatná, přišli jsme, že prostě, že jsme vyhráli už včera, takže určitě teraz finále, potom EMEA a krok za krokom. Super, super, tak Šimone, co ty na to? No tak my jsme samozřejmě taky přišli vyhrát, že jo, a myslím si, že máme obrovskou advantage, protože už včera jsme tady odehráli jednu sérii, takže si myslím, že minimálně první hra půjde pro nás, protože Glory tady hrajou, že jo, poprvý a tak, no, věřím si. Super, a jak se těšíš na osobní právě duel proti Reigningovi? Jaký máš na něj vzpomínky, nebo všechno dobrý, nebo je tam něco pikantního? No tak má samozřejmě specifický champ pool, na který jsme ready,
A nevím, no, myslím si, že to je dobrý ADčko, ale na mě nemá. Dobře. Tak paráda. Tak Reiningu, ještě nějaký závěr a pak bych chtěl, abys popřál něco tady svým fanouškům i něco na stream. No tak uvidíme po sérii, že to je lepší ADčko a jsem rád, že každý přišel fandit. Verím to, že dneska to bude dobrá energie a uvidíme, to lepší tým vyhrá. Super, paráda a Šimone, taky poslední slova pro vaše fanoušky a pak už si jenom uděláme Big Ban. Tak děkuju všem, co fandí a doufám, že přinesete energii, budeme to potřebovat. Paráda, dámy a pánové, Šimone, díky, sedni si, držím palce a my to pojďme odpálit. Svitavská Fabriko, město gamingu, pojďme si užít finále Mastercard Hitpoint Masters, takže Fabriko, jste ready na finále? Let's go a pojďme to předat na Castrix, Snapy a Morčo, už se na vás těch čiší. Díky moc, že jste tady s náma, ať tahle série stojí za to. Díky moc. Krásný velikonoční víkend všem, zdravíme vás tady, co si udělali vejlet za náma do Svitav, do Fabriky, nazdar, nazdar. Čau. A zdravíme i všechny, kteří budou koukat online. Už to byla nějaká chvíle, ale jsme zase zpátky. Mm-hmm. Svitavský prkna. Včera jsme měli krásnou předehrávku a minimálně nějaký to drama proběhlo. Dneska ale máme příslib toho, že by to mohlo být ještě o kus dramatičtější. No, včera jsme se pěkně rozehřeli a teďka už nám ta atmosféra pořádně zhoustla, protože tohle je velký duel. A výjimečně Entropic jdou proti celku, který je porazil v playoffs, že jo? Mm-hmm. Entropic jsou tady v pozici, kdy musí vrátit ten úder, což není vůbec typický pro ně od té doby, co zašel dělat League of Legends u nás. Se hrozně líbil Reiningu přístup, jako to je pohodička, ne? Tak jako je to na nich, jako na nich je ten tlak, protože faktem zůstává, že Entropic si úplně nemůžou být jistí současnou formou. To, že včera ztratili jeden zápas v BO5C, zas tak moc jako neznamená, to se eventuálně může stát komukoliv, ale přiznejme si ruku na srdíčko. Ten výkon vůbec nebyl čistý a ta série se mohla zvrtnout kdykoliv jiným směrem. Nebyl to extra dominantní výkon od Entropiku, na který jsme zvyklí. I základní část měla spoustu chyb, které jsou pro Entropic atypický. A vlastně tady v těch svitavských chodbičkách a tak, co vy možná úplně jako nevidíte tady vepředu, ale tady vzadu se šušká, jako hele, jestli by Entropic někdy to měl jako pokazit, tak je to vlastně jako teď, protože teď fakt vypadají, že krvácí. Mm-hmm. Takže je otázka, zvládnou je Glor dokončit. Ne, to tak určitě se nabízí, protože Entropic jsou opravdu v pozici, na kterou nejsme úplně zvyklí. Nemyslíte, že vystřelit s našima predikcema rovnou? Chceme to i rovnou položit? Jak to vidíš? Jo? Já mám zase, jako kdyby, já jsem měl dvě varianty, se kterými jsem si pohrával. První, vysvětlím zase obě. První byla, říkám jsem si, hele, Entropic fakt vypadají teďka na hryzle. Glor působí jako super confident. To může být 3-2 pro Glor a bude mít jako plnotučnou BO5. Mm-hmm. Pak jsem si ale řekl, že zase věřím Entropiku. A je to zejména z toho důvodu, že za prvé Péťovi zkušenosti, Robocopovi zkušenosti, ale hlavně, a já myslím, že se k tomu dostaneme v průběhu série a možná mě Glor jako překvapí a bude to opačně, nebo možná mě naopak špatně překvapí Entropic, ale působilo na mě, že nedokázali úplně odstranit včerejší problémy, protože tam je hodně práce, který Entropic ještě musí mít, nebo kterou musí udělat, aby ty problémy odstranili, ale dokázali takový to, víš, jak je ten mím, jak jako zalátáš to prostě, jako plácneš tu tejpu prostě přes ten barel. Jakože našli způsoby a piky, který vlastně trochu jako suplujou ty problémy, které Entropic včera měli. A nevím, jestli Glor tohle budou číst správně a jestli dokážou vytlačit Entropic zpátky do toho diskomfortu, protože dá se to, ale bude to vyžadovat jako hodně mozkových buněk, hlavně v draftu. A nebudou to mít Glor snadný. Pojďme ale na to, protože oni jsou vyšší seed, mají volbu strany. Glor teda otevírají finálový duel na blue side. Entropic budou na red side. Rumble proti Erbikovi, to si myslím, že je hodně moudrá volba, protože Erbik byl na té postavě fantastický a celkově problematický pick. Horko těžko tam bylo, že já nějaký dobrý matchupy a vzhledem k tomu, že Robo nehraje zase tak moc, že od nějakých těch specifických counterpicků, tak s Rumblem by to Erbik mohl grillovat a to už jsme od něho několikrát viděli. Varus z Redside, Reining, fantastický Varus hráč a samozřejmě výborný metapik. Eška nám prochází, že se podíváme na botline. To je takhle první velký vykřičník, naopak Strodeo, Kalista ani Zeri. Tady nepůjdou, samozřejmě ten Smolder nám tam může svítit. Real, že jo, to jsou šampioni, kteří nám často teďka procházeli, ale nedostávali tolik pozornosti. To bude tím first pickem pro tým Glor, mohli by zaměřit do té botline hrát nějakou tu Ešku. A sami Styx byl často na té Real. A nebo on vymít prostě ten playmaking, bezpečný pick na midlane, rovnou si lepná hry pro sebe. A hry nám roste v preferencích a
Vidíme ji nejenom v evropské lize, ale tady u nás. Častokrát ale byla schovaná až za tou Niko, častokrát byla schovaná za tou Orianou nebo za Talia. Ty stále mívají větší preferenci. Talia zejména je champion, který bych očekával, že by mohla být odpověď pro Entropic. Otázka ale je, jestli tohle je ten Maneho champion, protože pokud bychom měli Maneho shrnout jedním slovem, tak je to Oriana. Aktuálně. Yep. Jako Maneho Oriana je jednoznačně silnější champion než jakýkoliv jiný midlaner, který ho nám zatím předvedl. Performuje na něm nejlíp, ale teď je vytlačený mimo tuhle zónu, protože Oriana byla v banu z Blueside, přichází zmíněna Talia. Jo, můžeme dobře navázat na tu včerejší sérii, kdy Entropic, když Mane třeba byl na té hry, tak to nemuselo vypadat úplně zase tak dobře, ale pak se usídl na té Oriáně, což se ukázalo jako ta úplně nejlepší volba, to nejpříjemnější, takže i tohle. Glory škrtají a dost možná je to šampion, který neprojde po celou tuhle sérii. Entropic se chopí té Ashky. Glory můžou hrát na Otilse na botlane takhle jako odpověď. To jsou samozřejmě taky velký picky, na který by se Renix Mystique se mohli dostat. A u Entropic nejspíš Denik, že jo, na té Ashce. To je ta předpokládaná možnost, pošleš to na supporta. A pak to doplníš se Stradou pickem pro nějakou silnou dvojku. A Talia, která může být flex pickem, ale spíš bych čekal, že skončí v menu rukou. Různý avery, Envy nám to tady protáčí. Ale velká šance, že tady bude luknutá ta Sena. Do jungle si myslím, že není zase tak vysoká šance přijat ta preference. Máš celou tu botlane a Entropic teď nejspíš dokončí Marksman. No, okay. Strode nehráte z Reela. Trochu nestandardní. Asi první je z Reel, který jsme viděli za dlouhou dobu teď. Nepamatuju si, jestli někdo jiný vytáhl Ezreal, když to bylo potřeba, ale včera, kde jsme dokonce měli asi 7-8 Marksman banů, tak nikdo o Ezreal ani nezavadil tím haurem. Bude to ale zajímavý, je to připravená botlane v kombinaci s Ashkou a s tím globálním plem, který tím pádem nabízí Talia přes Weaver's Wall. A mně se tady líbí, co Entropic stavějí, protože to víceméně hraje do karet mým argumentům, proč by Entropic měli tuhle sérii vyhrát, protože vy, co jste sledovali včera, tak jste nemohli missnout prostě tu jednu věc, která vás na Entropicu musela strašně štvát, a to je, že neví, jak mají engagenout. A my jsme to říkali furt dokola, že prostě neví, kdy přesně mají engageovat a jak, a tak častokrát to byl Denik, který brutálně flashuje in, až to přehání, prostě hledá cokoliv, aby pomohl svýmu týmu iniciovat. A tady přichází Ashe. Najednou ty engage můžou být bez rizika, Denik může zkoušet odchytávat hráče pomocí ultimátky a buď to vyjde nebo ne, ale máš garantovaný follow-up. Nicméně tentokrát Entropic oproti tomu, co hráli včera, což byla kompozice, která hodně běžela dopředu, sbírala resety pro Jinx, hrála přes Hypercarry Strodeo, tak tentokrát má spíš follow-up championy. To znamená, že očekáváme, že team comp bude hodně založený na Robovi a Spookim. Tentokrát se tady vybízí znovu nějaká Sejuani, ale ne doplněná o Renektona, ale klidně o Aatroxe, nebo něco, co dokáže opravdu dát jedna V9. Jo, je to tak, Robo by mohl dát takhle nějaký velký pick pro sebe, klidně na last pick, že jo. Teďka lukuješ nejspíš jungly a countruješ pak top line, to by bylo asi takhle defaultní z té red side, pokud tam není jako fakt nějaký velký pick na topu, který si chceš pro sebe urvat, ale to si asi tak úplně nemyslím. A souhlasím s tím, že Entropic si řekl, hele, ty engage nám úplně nešly, tak prostě nebudeme engageovat, budeme hrát z range, budeme poukovat a budeme hrát něco, co nám dá jinou cestu v těch teamfightech. Sejomi Haver, ale bude to nakonec Volibear, velice silný. Early game pick do jungle, možná ten úplně nejsilnější jungler na tomhle patchi v early game. No a kdyby náhodou Glor zkusili vařit s nějakým úderem, tak to může být i Volibear. Na top lane to jsme viděli, že jako counter pick funguje docela dobře, ale pravda, jinak předpokládáme, že pro Spookyho na tomhle patchi by to měl být Volibear v jungle. Champion, který nemá v podstatě problém s žádným skirmishem, je to dobrá odpověď i do championu, jako je Zin, který tím pádem pro Glor není úplně optimální, ale je dost možný, že pro něj budou chtít jít stejně. Zatímco přichází Lokin na Gragase, ale tohle nebude flex pick, ten bude brzo přiznaný. Podle toho, jaký přijde pátý pick, tak se rozhodne, jestli to je Gragas top lane, anebo jestli je to Gragas jako odpověď na Volibeara. Jo, cením, že Mystique si svitavské angažmá užívá, protože rovnou Havr na týma. Musí být. Jako to by bylo hodně fanoušku navíc, kdyby lokli týma v první hře. Jako, to bych já šel asi změnit predikci. Tak toho bych se taky klidně chytl. Co to nakonec bude? Mastery asi taky ne. Je to Zinžal pro Yoku. Zase jdeme po tom jungle, že příčku žádný překvapení, ale Glor teda mají hodně disrupce do těch teamfightů, že jo, máš Gragase, který to může hrát s kaskou, může dát flash engage, může rozazovat ten teamfight, Nauťák ten samozřejmě otevírá ty situace a pak Envy bude naprosto stěžení, možná ten úplně nejdůležitější hráč, protože na tu ahry padla preference, ty jsi chtěl prostě Envy mít na nějakým šampionovi, který se může dostat do tebe klan, který to tam může řezat a tady máš hodně skvělý cílu, co se tam nabízí, jasný, Ezreal je mobilní, může se sám docela postarat o své bezpečí, ale Arstan vždycky prohrát může, okay. Robo s Gnárem teda do Gragase jako ten náspěch, takže přece je to něco víc do toho keríčka, kde Robo může se snažit dominovat lane face a být nepříjemný na té sideline.
Je to hodně silný champion do Gragase a všeobecně vlastně není to vyloženě late game Aatrox, ale je to ten druh championa, který nabízí daleko víc verzatelní kit na to vytvářet playmake, a když se dostane napřed, je to větší problém, než když se ti dostane napřed nějaký tank prostě, že jo. Co si bude, MCPMu v champool třeba jako nebyl až tak ohrožující, když byl napřed v rámci toho poškození, který dokáže vyprodukovat. Ten tropek za mě tady získali ten draft, který chtěli. Teď je otázka, jestli bude vítězný, což už samozřejmě není jenom o tom, jak to zahrajou, ale jestli to čtení těch jejich chyb teda bylo korektní, jestli opravdu tohle jsou ti čempioni, kteří budou fungovat. Ten lock-in na Vulibera, který vyloženě tlačil soupeře do toho Zinpiku, protože moc jiných odpovědí tam nezbývalo, ten vyšel. Chtěl z prioritu na to, aby získal Talia pravděpodobně s tou Ashkou v první rotaci. To taky vyšlo, takže Entropic tady získali to, co asi jako chtěli. Mm-hmm. Na druhé straně ale Glor mají hodně silný skirmishy, hodně silný fighty. Oni s tím first pickem neváhali jít pro tu hry. To samo o sobě bude challengeovat hodně ty dva V2-ky. To bude vytvářet nepříjemný prostředí pro Maneho, který má hodně ups and downs, řekl bych, v rámci zatím jeho performance na stage. Jo, a na těch draftech taky jde vidět, že Glor, vzhledem k tomu, že zatím celý split pro ně byl úspěšný, ať už základní část, nebo playoffs, tak se drží, co i fungovalo. Zatímco Entropic i hrají něco do slovištního, jsem neviděl úplně v té čerejší sérii. Samozřejmě to podměný těmi bany, že jo, co Glor si připravili, čeho se oni bojí a jaký čampion chcou škrtat, ale Entropic na něčem takhle trochu odlišným a jde vidět, že opravdu za chodu se Entropic snaží najít tu nejlepší možnost, jo, jak si navolit ten draft, aby ti to vyhovalo a aby v té momentální formě se zvládlo porazit tým Glor. Takže Glor mají to svoje, zatímco Entropic budu hodně sledovat tu lane phase, protože včera Entropic pravidelně dominovali skoro každou linku proti týmu Unity tady na topu. Máš Gnara do Gragase, na botlane máš Ashe linku, takže tam očekáváme, že prostě jako chceš hrát winning 2-2, chceš bojovat o tu prioritu. Máš Santa Gragase teda. A je tam Santa Gragas teda. Ten má velikonoční. Docela sasy ty hitboxy na kvéčku. Že je takový, jako bych řekl, takticky jako dobrá volba, co se týká Gragaskinu. Vizuálně to nevím, to už jako je druhá věc, tam bych radši nějaký Oktoberfest Gragase, nebo třeba toho v tom latexu, že jo, toho potápěče. Gragas v latexu? No, to je ten potápěčský. To je neopren, ty vole. Ty si fakt no, myslel, že se lidi potápí takhle v latexu? Tak každý tomu takhle říká. Ale. Aha. Tak to, promiň, to jsem asi to na jiných facebookových to skupinách jenom, než ty. To je jenom running Gragas meme. Aha, dobrý, tak dneska se, vy to plainři máte zajímavý smysl pro humor. Pokračuj. No, tak co ty, co za line face teda, jo. Pro Entropic, jestli zváno dominovat ten link, protože na topu a na botu by to mělo být dost fajn a uvidíme, jak to bude pro Manyho proti Envymu. Ale kluci se i bavili o tom a naprosto s tím souhlasím, že Manny je lepší laner než Envy většinu času, co nám hráči ukazovali, a pokud Entropic zvládnou udělat ten setup na tři pušující linky se silným early game junglerem, tak to můžou mít Glor během té lane phase dost komplikovaný a třeba by se mohli mít do určité míry obdobný scénář jako proti tým Unity, že Entropic se snaží domonovat ty linky, utít co nejvíc na goldy, aby ty fighty hrály z velké výhody, protože víš, že v těch fightech nejsou úplně nejlepší, ale pokud Glor stabilizují early game a dojdou do mid game ve vyrovnané pozici, tak prostě budou tím dravějším týmem a budou schopni v těch fightech prostě přemlátit Entropic. Je to dost možný, já osobně nemám třeba nejmenší tušení, co mám očekávat od botlane, moje znalost botlane je už tak nulová, ještě navíc, když přijde Marksman, kterýho jsme teď poměrně dlouho neviděli, tak vlastně ani nevím, co Ashe, Ezreal dokážou vytvořit na lance proti Senna Nautilus. Roli Senna a Nautila si dovedu představit poměrně dobře. Jediné, co můžeme tak nějak zvažovat, o čem můžeme diskutovat, je, jestli Senna bude farmit, anebo jestli bude farmit Nautilus. Z pravidla známe spíš farmícího Nautila a Starving Senu, která to hraje přes ten Bloodsong a tady tyhle ty, že jo, vtipný suportící rozhodně ne broken věci. Ale vídáme i Senu, která lázdetuje, zvláště u nás v lize. Je to takový jako 50-50, no. V LEC je to většinou právě Nautilus, který bere tu farmu. U nás to bývá většinou ta Senna. Jak se kluci rozhodnou, to je na nich. Ale tu laning phase jako takovou si nedovedu představit. Je to ale něco, co evidentně Entropic chtěli do toho hrát, protože ta Ashka přišla okamžitě přiznaná a ten Ezreal přišel jako reakce na to, co viděl, že bude hrát soupeř. Mm-hmm, jo, je to tak. A znovu je to jeden ze Strodeho šampionů, když ono je těžký jako břít o nějakým z čampu, co hraje Strode i Rejnik, jako co nejsou šampioni, ale Ezreal mám taky dost takhle spojený, jo, se Strodem, takže i v tomhle ten komfort tam bude veliký pro Marksmana. Dámy a pánové, můžeme pomalinku odstartovat finále, připravte si svoje tleskátka, bubny, vuvuzely, cokoliv máte a pojďme na zápas číslo 1.
Vážené obecenstvo, tady ve Svitavské fabrice i diváci na Twitchových kanálech. Pojďme společně odpálit první zápas. Z pozice vyzývatele, až je to komický, teprve, snad úplně poprvé přichází Entropy, kteří se museli probojovat skrze včerejší unity. A tady na ně už čekali Glor. Připomenu jenom, že Entropic mají výhodu toho, že si včera ohrabali světavskou stage. Mohli si připomenout, jaký to je, zatímco Glor tady hrajou úplně poprvé. Hodně štěstí teda oběma týmům a pojďme na to. Jo, a zrovna Entropic vlastně v tuhle chvíli se to pro ně rozhodilo, že jo? Tady máme teda toho Santa Gragase v plné své kráse. Že bude hrát Adbik, znovu čám, který Adbik taky hrál dlouhodobě, takže v tomhle je ten komfort veliký a jde vidět, že ho na top lane, Robo na Gnárovi, Adbik na Gragasovi, level 1, nic šílenýho, jenom pokrýváš úplně ten každý vstup do jungle, pak vždycky vidíme supporta junglera, snažit se prodorovat tu vardu, často k jednomu raptorům, nebo k jednomu z těch buffů. Tady už ale vlastně jenom vada byla svýpnutá, takže Denik Meny se rovnou sebral, Glemoniona. I to ti získá level 2 ze 6 minionů na medu, což je příjemný start. Tak, peňášky jsou peňášky, že jo? Kdo by je neměl konec konců rád? Možná Reininky nebude mít rád, pokud nechá last do Mystikéze, ale vzhledem k tomu, že Mystix má přece jenom support item, tak tady máme tu odpověď na to, na co jsme se ptali. Zkouší nějaký Light Invade, spooky, že by začal na Raptorech, zatímco zbytek lore pomáhá s tím red buffem. Entropic budou chtít asi pravděpodobně ještě narušit ten debuff, nebo to prostě jenom Poglotrainou. Aha, tak asi v pohodě. Chytne dvojku a potká tam tři hráče. Tohle to jakoby není úplně rozumný. Tohle bylo zvláštní, tohle bylo hodně zvláštní, tohle... Tohle je první hra dneska, to se nepočítá. Tak tohle byl nejzvláštnější invade, který jsem kdy v životě viděl teda. Já jsem zamražen, já jsem umráčen. Já jsem omráčen, co se to tady proboha stalo? Entropic ještě nejspíš myslel, že Mystics Rainy budou začínat na lince, aby bojovali o prájo, aby byli v keři, ale oni líšovali docela dlouho. A najednou místo toho, aby tam byl jenom jungler, tak najednou jsou tam tři týpci, že jo? Je zarážející, že Entropic nenapadne se podívat k tomu red buffu, když někomu kradou slepice. To je prostě, když někomu kradeš slepice, jak by se s něho podívat přes plot, jestli tam není někdo s brokovnicí třeba jako. Protože to je přesně to, co se stalo jako. Tohle byl late invade, který byl spatřený, nějaký damage tam Denik trefil, pingoval to. Ty jsi viděl Mystixe, takže ty víš, ano, že Mystix začíná na lince. Ta informace tam je a v tenhle ten moment si Entropic řekli, a oni nám nechávají slepice, tak je to v pohodě, tak tady nikdo není. A ani nikoho nenapadlo jít položit vardu do toho keze. A Spooky si řekl, to je dobrý, jdu krás červeňáka. To no, tak zvláštní. Nejdeš, no, jako. Ne, protože to vypadalo, že jenom Spooky prostě sebere slepice. A nenaběhne teda za tím pánem z brokovnicí, co tam čeká, že jo, ale Spooky byl jako, že a hoši, já to zčeknu. Já myslel, že ten plán, když máš Ashe, která hraje Hail of Blades, bariéru a začíná Doran s Bladem, to znamená, ty maximalizuješ tu sílu na těch počátečních levelech Ashe a potřebuješ vytvářet tyhle situace, abys tu výhodu dokázal díky tomu Doranu prostě, první. Co teda chceš udělat, i kdybys sebral ty slepice, tak potom na levelu 2 si můžeš jít s něma mlátit. Prostě půjdeš do toho red buffu a hraje ten malý level 2 jungler, že si tam mydlí mezi sebou. Tohle bylo hrozně zvláštní od Entropiku. Jo, hodně rozdělený kol, ale Entropik se musí z toho rychle oklepat, jenom zapomenout. A to je příjemný mispy, protože to ještě nemusí samozřejmě znamenat všechno, ale trochu to zpomalilo Spookyho, dalo to nějaký peníze navrch teda Jokovi. Mystik dostal hodně poškození, tady uvidíme tu silnou Ashe Ezreelinku, tohle bylo potřeba, když Entropik zvolil tu Ashku a navolili se Ezreal, když už Glor měli tu Senna na autos botlane, tak aby ta 2-2 fungovala. A to se zatím daří. Vyhraný trade, dokonce Mystics i Reining musí takhle brzy do báze. Manny zatím v tradech proti Envymu. Manny ale nemá moc many, přesto to se to snaží ještě nějak uhrát. Envy pravděpodobně bude muset jít do flashe, snaží se dostat pryč. Nakonec Manny se rozhodl neflashnout pro ten kill. Asi pravděpodobně věřil tomu, že ten kill padne stejně. Bez použití flashe, tak se ale neděje. A teďka Manny přemýšlí, že by to teda flashoval, a ten kill si vezme, tohle byl bait na choku, ale ten flashoval až příliš pozdě. Přesto se snaží Manny očísnout, ten obrodí pryč a Manny mu dá jenom palec nahoru. Entropic srovnávají na 1-1. Opět je to, o čem se kluci baví, že prostě Manny je lepší laner než Envy a Envy měl často tyhle mezírky během lane phase, kdy vlastně a hry, která se skoro nikdy neocitne v téhle pozici proti Tali a většinou si tu midlane jenom farmí, tak Envy je prostě daleko, Manny ho vysype, zná líp limity své postavy, Envy to tady podcenil. A i když Envy se to snažil snabátské pak nabejtí, tak Joka netrefil dvojitý Včko, Manny to uhrál s flashem, bere solo kill. A
první reset na Lost Chapter hodně příjemný. No a jestli byla otázka, jak Manny dneska bude performovat, protože měl nějaký ups and downs, tak odpověď je asi velmi dobře. Mm. Protože tohle bylo kalkulovaný a bylo to v pohodě. Přestože asi nevěděl, že tam Joka stojí za zdí a že je to bait, tak ani nepotřeboval tohleto vědět, aby to zvládl přežít. Takže jenom dobře pro Entropic a výhoda na midlane, která možná nemusí být úplně nutně stěžejní v tomhletom matchupu, protože nějaký obrovský snowball bych tady neočekával. Ale pokud to Envy bude chytat takhle často, tak možná i klidně jo. Jo, a hlavně máme tady ten setup zase na ty tři pušující linky, že jo. Robo má právě, jméne přemlátěné, jo. Denek a se strojem teď musí být chvilku opatrný, protože tam neměl svýho junglera, Spooky baral graby, jako byl poblíž, ale jakmile Entropic budou vědět, že Bioka je nemůže vytrestat, tak zase do toho šlápnou a hlavně jméne a Thalia. Takže to, že bude pušovat midlane, to znamená, že se připojí třeba na top lane a vytrestá ještě Edbika navíc. A nebo spíš na tu bot lane. Tam bych čekal, že jakhle defaultně se Entropic budou koukat díl víc a tento plane ponechají spíš tím ostrůvkem, protože motá se to kolem botu. Drak se nabízí, Entropic mají grabíky a řekl bych, že velice brzo budou i brát z toho prvního Drakea. A jak jsme viděli včera, první drak umí potěšit. Zvláště když se snaží skalovat něčím jako je Syna, tak tam mít prvního draka by byla absolutní výhra pro Glor. To ale, jak říkáš, asi nebude úplně varianta vzhledem k tomu, jak vypadá botlane a co teď dokáže ta Eška zajistit. Ta ještě nemá koupený pořád svůj support item. To znamená, pro Denika teďka je trochu problém v tom, že si hodně zpomaluje ty ekonomické zdroje, ale pokud z toho má takhle moc strode profitovat, tak je to v pohodě, abych jenom rád podotkrůl. Je možná nakonec ta Starving Senna, aby tady nebyla až tak špatná volba, protože tahle Senna je Starving, ale nedobrovolně. Jo, je to tak, vypadá takhle. Hodně zvláštní na tu farmu. Jo, Reynek se snaží farmit, ale zatím se k moc minionům nedostal. To je masivní CS rozdíl mezi oběma marksmeny. Entropic se bude hřískat už aspoň první plate. Trochu asi později, než jsme zvyklí. Ale pořád, jo, nahitoval si tu věž. Máš takhle ty extra goldy další inkam. Pak se otočíš směrem k tomu Drakeovi, dopomůžeš Spookymu. Entropic mimo tu první zvláštní chybu a tu nedomluvenou situaci. Feneme jungle na vůlu, jedna během toho late vainu. Tak zbytek vypáže je velice dobře naplánovaný a jde tak, jak by si Entropic představoval. Mm-hmm. Je tak. Evidentně Entropic včera nezáleli a ten čas, který měli na přípravu, připravili proto, aby dokázali líp a efektivněji snowballovat hry než včera díky těm pušujícím linkám a díky těm komfortním pikům, který mají ta laning phase. Je přeci jenom jejich největší dominanta, kterou oni mají a kterou disponují. Včera jsme to mohli vidět v plné BO5, kdy ta výhoda, kterou proti unity měli v podstatě z každé linky, každou hru byla enormní a nedokázali toho Entropic vždycky úplně správně využít, protože třeba neměli ty efektivní engage, protože najednou ta kontrola těch objektivů puštěných draků, tam to prostě bylo jako častokrát úplně zbytečný, chytali jsme se za hlavu, proč, panebože, berou Void Grabs, když můžou brát draky a tady takovéhle věci. Teď ale tohleto zatím se zdá být opravený, je to ale na základě těch piků, který se brali na red side, jsou tam odpovědi na všechno, co soupeř chce hrát a evidentně Glor botlane. Dobrý flash. Glor botlane byla hodně čitelná zřejmě pro Entropic a tak připravili gameplay na základě toho, co čekali, že soupeř bude chtít. Je to tak a bude to o to víc nepříjemný, protože Ezreal má Sheen v double longsword, který se zrovna na tom hodně dobře. Byl třetí na topu, tak asi ultimátko. Příjemný množství životu zase pryč. Z toho Gragase. Abych použil svůj telepo trochu dřív, Robo něco později. Ale to opravdu není zas tak extrémně strhující v tuhle chvíli. Spíš okolo to medu a botu. Máme už ultimátky samozřejmě ready pro midlanery. V jungli teda veliký XP lead. Spooky má 20 CS navrch, vede o celý level. A Joka, i když začal skillem, zabil Volibera, že jo, který jako se tam pochomítl na jedno a na ore dva do tří hráčů, tak je to Spooky, který v rámci té efficiency, že jo, té schopnosti velice rychle a či správně, efektivně clearovat tu jungle, tak je prostě lepší. Jo, tak jako on neměl moc jiné práce, než jenom farmit. Zatím Spooky teďka zkouší nějaký hour, nebo koukat, jestli náhodou třeba botlane gank není to, co by teďka Glor připravovali v moment, kdy je tam nastavený ten push. Tady možná blikne, nebliknul, to je hodně zajímavý ninja gank. Já to úplně nechci křičet, aby to náhodou někdo neslyšel, ale je to docela dobrý čtení, ale přichází Weaver's Wall a jde se divovat. Glor tam mají Mystixe, který padne jako první, ale aspoň Reyning se zvládl zachránit, to je to hlavní, o co se Glor snažili, ale Entropic, další se tapnutý play robotu opět vychází. Velmi dobře a hrozně snadný pro Entropic, že jo. Spooky prošel tou vizí, škoda pro Glor, že ho neviděla ta Varda, ale pořád jsi věděl, že Nautilus nemá flash, Mystix už neměl plný životy, jen vy.
nebyl co nejputuješ, to se divím, že dostal teda tu red hit, ale pořád ztratí velký množství životu. Jako je na grabech, ale meny velice dobře s tou Thalia do té hry. A jde vidět, že Entropic pořád, i když se meny nedostal na svou Orianu, tak ta Thalia slouží jako perfektní odpověď do té hry. Trestá NVO na botu, máš dál to vedení, na goli to není jako nic brutálního, nic šíleného, Entropic vedou jenom o pár kill. Mají tři grabíky, teď to ale Glor stáhnou na 13 pátek. A hlavně ten první Drake, že tady Entropic budou pracovat s těma drakama a my budeme zvědaví, jakou soulu si tam vytočí, jak si hodí kostkou, protože Infernal Ocean to nebudou, Entropic ideálně budou doufat nějakou Hextech, nějakou Mountain. Tak, Hextech soul, v momentu, kdy máš double range botlane, tak je vždycky příjemná věc, Eška, která nejenom, že zpomalila přes VTVčko a ještě by tam prokovala ten Hextech, to je nádhera, to je pochopitelný, ale to by si musel hodně modlit, aby tohle to jako vyšlo. Uvidíme, co s tím udělá teďka Spooky. Jen se snaží hrát konečně do top side. Možná třeba vyblokuje částečně tu agresivitu, kterou se snaží vytvořit Erbik na top lane pomocí toho pushe. Ten díky tomu sustainu teďka zatlačil Roba trochu. Rob měl poměrně komfortní matchup a já nevím, jak moc nakloněný vlastně je. Tohle byl zvláštní explosive cast, ale Envy by mohl být v problémech. Spooky už hledá ten stun, dobře trefený charm a Envy odskakuje pryč. Zvládne se vymotat z té 1v2 na cooldown svojí ultimátky. Jo, líbilo se mi, jak Spooky čeká se svým stunem, než Manny bude v pozici, aby mohl dát follow-up na ten seismic shaft, aby si měl takhle to garantovaný CZ, protože kdyby dal ten stun rovnou, tak bez toho follow-upu by to nebylo o ničem, ale Envy nakonec musí respektovat. Když už se Manny přiblížil, prostě vyloutí jenom ven a Spooky to přijme a sám ani vlastně se neinvestuje, jenom se takhle provedl kolem medu. I s tím arrowem z botlane, líbí se mně, že jeden takhle vysílá ten arrow, prostě to zkouší. Jakmile arrow trefí a hry na medu, tak pokud je tam připraven Manny a při nejlepšími Spooky, tak Envy je vždycky mínus. Joka tentokrát ale docela dobře čte, zatímco Manny se musí snažit dočnout ten charm, to se mu nedaří, jde do flashe, utíká pryč, slow nakonec dostane, ale Joka nepokračuje pryč. Tradenutý flashe, jak teda ultimátka od NVO a samozřejmě flash od Manny, mezi tím, co Mystics a Reigning musí utíkat pryč. Ti by tam měli mít zbytek týmu připravený, aby jim dal Hauer, ale Glor se snaží teďka trochu vařit okolo toho midu, první agresivnější play od Joky. Zatím, i když Entropic měli ty vyhrávající linky, tak výborná stabilizace, dokonce na to plane Devdek bere plate, drží Roba na hodně málo životech, kasku nemá, takže dive to asi ale nebude. Nicméně Glor se za mě z toho startu, který mohl vypadat dost náročně pro ně, tak dostali, když jsem v klidu jasný, Drakey ztrácíš, ale s tím automaticky počítal, že jdeš proti Ashlynce, ale na Goldy je to víc než v pořádku. A když teďka dívám na ten aktuální stav hry, tak si myslím, že to favorizuje Glor z toho, co jsme viděli, a že Glor se dostanou do té midgame relativně v pohodě a pak teprve budou moct ukázat všeho, co jsou schopni vymyslet s touhle kompozicí a v těch 5v5 a těch objektivů. Je to tak, podle mě jsou zase dobrovolní hasiči, protože zvládli uhasit botlane, zvládli tak nějak jako jakž tak ještě fixnout ten mid. V jungli se neprohlubuje ten rozdíl a na tu plane dokonce Erbik začíná vítězit. To znamená, jestli opravdu Glor měli možná prvních 10 minut trochu problém rozdejchat tu stage, zvyknout si na to, protože jak už jsme zmiňovali Entropic, které už včera hráli, sami to nazvali jako velkou výhodou, protože prostě nejseš doma, všechno je jinak, tak se hraje prostě trochu hůř a musíš si na to chvilku zvykat, sám to znáš, Tome? No ale teď najednou Glor, výrazně sympatičtější stabilizování laning phase i na základě toho, že ten draft přestává být už tak náročný, ta Ashe najednou není schopná dávat 1v2 sama Zin, evidentně se snaží už fightit Spookyho na tu plane, matchup se taky dost napravil, Mystics dokonce hledal teďka Spookyho, to se mu ale nepovede, Spooky hraje hodně agresivně do enemy jungle, vědom si toho, že Volibear s ultimátkou si to může dovolit. Hadla. Teďka Manny dobrýma sidestepama vládne úplně v klidu vyrožovat všechno, co si pro něj Envy připravil. A zachrání si svůj život, protože kdyby tenhle charm našel midlane na Entropic, tak hnedka Mystics flashuje, nebo Joka přeskakuje s dvojitým Včkem. Možná by to šlo hrát, kdyby z toho nautiáka. Mystics se snaží aspoň takhle držet nějaké informace. Vytáhne se do kotvo šikovně, pozbírá ty kytičky, máme Captain Crypt, takže s těma kytičkami bude zábava, ale Spooky je zase trošku daleko. Mystics tradí ulti, ale stáhne Spooky ještě kotvo. Spooky vydrží fakt hodně a tady je Manny s ultimátkou. Weaver's Wall přímo za ním, zatímco Joka má poplý účko, hledá Spooky, jo, tady letí ultimátka od Senny, ale Spooky zvládne flashnout. Strode mezi tím ale úplně ignoruje jeho tým, on ví, že ty goldy může získat přes first bricky a to se daří. First brick goldy jdou teda pro Entropic, ti jsou rádi, že si zachránili K-Hawk firmy jungly. No to hodně agresivní. Ale nakonec všechno v pořádku. Jo, je to tak. Vidí na toho killu pro Glor, tam byla. Bohužel ji neproměnili, ale ztrácíš celou botlane věž. Tam byly zhruba, myslím, že strategická se tři pláty a pak ty poslední dva už tam nebyly, potom co nám ty platy spadly. Ale pořád play, že jo, kdy Entropic tlačí na tu věž, jdou do enemy jungle, chcou získat informace. Glor se rozhodnou, že
pustí tu věž a půjdu fightit, ale Entropic správně identifikují. Tady musíme jenom utíkat. Tady, když přežijeme, tak Strode má free věž a to se taky podařilo. A najednou, ta expoze goldu, že jo? To, o tom se bavíme několikrát, že v tom moderním League of Legends, kolik těch peněz je schovaných v těch věžích, těch plátek, tak Strode, který teď vede ještě o 40 CS, ten CS narostl asi dvakrát těch 20 a ještě k tomu se bral celou věž, tak vede o 1300 i na midu. Je to skoro litr. To je už hodně pěkný. S tím se dá pracovat do midgame. Souhlas. Navíc Manny za chvilku bude mít nastakovanou Serafu a dostane flash zpátky, takže ty Weaver's Wall už nemusíš používat, jak se říká, a trochu při posraně můžeš prostě skočit do toho fightu. Teďka nokap na hráče, tohle vypadá dost nepříjemně, hlavně pro Erbika. Mystix umírá jako první, zatímco Pará Smite a Joka se snažil získat Heralda, ale má ho spooky. A zatímco Entropic sbírá jedno po druhým, berou k tomu i ten objektiv. Fight, který jim teď Chlor naservírovali úplně sami a dokonce i Reigning musí do flashe, aby si zachránil vlastní kejhák. Tady botlane Entropiku zvládla vychasovat úplně všechno. Je to tak, pro Entropic velice silná situace, protože Edvix s Mystixem tam takhle byl opravdu na ráně a Entropic jenom šli prostě jako tady sbírat kupy do té řeky. Dva prekilly víceméně, Edvix se tam z nějakého důvodu vrátil, aby dal kvéčko slovo, ale Strode to vidí, flashne si, nabídne si kill, no a pak Joka bude tím dalším terčem. Takže vyčištěná situace, Entropic odchází s třemi killy a s Heraldem a najednou ten ta výhoda, kterou jsem teda spíš vypadá, že se vytvoří BM lane phase, tak to vypadá, že o objektivu. Tam je Entropic, tak teprve explodují a najednou vedou skoro o 4000 goldů. Jo, hrajou to relativně pomalu, čekají na soupeřící chybu a potom to trestají přes ten arrow, přes tu Talia, která má ten knockup a přes ten případný burst damage od Ezreala, protože jakmile to vysype tím kombem, tak to nárazové poškození tam v téhle fázi je, což ne každý marksman má, to víme. Proto je Ezreal tak neuvěřitelně nepříjemný pick, když má 2-3 itemy, je to hrozně silný marksman. A teďka už na těch dvou víceméně jsme Essence Reaver, za chvilku dostakovaná Muramana, obrovský power spike a Entropic by měli chtít tlačit teďka úplně všechno. Buď to poukujou, anebo prostě skirmishou. Můžou si to dovolit. V konci i Manny na tom, to je trefa. Další trefené Yarrow, tady už Manny jde dopředu. Čekáme, jestli doletí další spell. Henryal si ho odskočit. Spirit Rush byl ready. On odskakuje pryč, přestože nemá Merkurky. Vládne si zachránit vlastní crack, zatímco Reigning nemá flash, musí hrát opatrně tu mid lane. Já se tím, že Spooky tady nevyklikl ultimátku, protože vypl bys tu věž a zajistil bys ten kill. Takže volebe ulti klidně můžeš takhle s ní jako volně pracovat. Takže ta víra v Manny o damage se nakonec neoplatila. Kas mohl mít, ale zase sympatický play, krásný hero od Denika. A důležitější než to, že tady utekl Envy. A že on trpěk nezvládne dorazit, tak je propušovaná midlane. Ty rynička padá, otevřená mapa, zase jeden z těch dalších kroků, který chce Entropic udělat pro úspěšný vysnowballení téhle hry. Drak se taky nabízí, Entropic už jsou v řece. Kdo to budou pouštět, ten se pohybuje do topside. Kdo to vymění jenom nějakou vezi do topside. Možná i zálusk na tu tý rejničku. Rozsvítil se nám Bounties, takže nějaký bonusový penízky. My tam Glor na mapě takhle měli díky této mechanice. To je jediný, co teďka mají k dispozici. Draka fightit nemůžou, ta je soul point pro Entropic. Velmi nepříjemná situace pro Glor, kteří velkou část hry budou chtít stavět na nějakých odchytech a ani ta Chemtech Soul to moc nepomáhá pro ty odchyty. To je poměrně nepříjemný, to nemají rádi. Nautilus se na kompozice a hry kompozice. Tady těhleti čempioni nejradši potřeba ale chytnout ten kill a co nejrychleji burstnout. Chemtech Soul má vlastně ti pomoct tady tyhle ty odchyty jako přežít. V těch fightech se projevuje nejvíc, víc než v 1v1. A Lore možná zkusí líp se tapnout ty sidelanes, ještě trochu hrát třeba. Tady ty sidelanky poklidněji, možná spíš 4-1, než 1-3-1 bych tipnul, protože to nechceš úplně hrát do Talia a to riziko je potom hrozně velký, že Envy nestihne tak rychle rotovat. Erbik do Roba by měl být ale víc než v pohodě. Začíná se mu dařit, začíná hodně sílet ten Gragas. S tím AP buildem většinou má dostatečný sustej na to, aby přežil Gnára a zároveň ho může i sám ohrozit. Je to tak. Další ty rejnička. Takhle splněno, co se týká těch outer věží pro Entropic. Gora ale pušují botside, Robo musí být opatrný. To zatím hraje safe, už se blížil spoluhráči, arrow proletí. Envy obě trefil, ale musí použít Spirit Rush, aby se z toho dostal ven. Envy hodně chce tu tyryničku a ty bounties, ale bohužel to nedomlátí. Entropic zavčas stihli. Ubrání to jsou botovou věž. A dál jenom čekají na to následujícího Drakea, že jo? To je ten hlavní objektiv, na které se týká Entropic koukají. Už mají dostat dost času, 3,5 minuty. A předtím si taky rád, že jo, vybuješ vizi, získáš třeba nějaký odchyt. Nezřejmě mega silný, Senna se mu nemůže rovnat, Manny s ultimátkou, hledá odchyt, půjde do Reininga. Ale Joka dostává ten stun, ten ho úplně koupit neměl, dostává i další a hnedka ho vymažou. Strode na Killing Spree a další Weaver's Wall.
před kterou mohli Glor reálně utíct, ale někdo chytá stun. Najednou je v problémech Rainy, ten stále nemá flash, Spooky si ho najde. True shot baráž, netrefí svůj cíl, ale Spooky ví, že zvládne domlátit traininga. Mystics a Airbik aspoň utíkají přes horní stranu, protože co jim jinýho zbývá, než vzít roha a snažit se aspoň koupit nějaký čas, než Baroša, než nám tam spawnul. Není třeba vůbec nic řešit, Hrobo dokonce bude portit, nebude riskovat, že by tam náhodou Envy byl o něco dřív, ten bude mít zpátky Spirit Rush, ale chtějí to vůbec fightit, Airbik tam může zkusit vyhodit spely, ale není to pořád vůbec jednoduchý pro Glor tady jakkoliv zastavit toho Barona. Explosive Cask na rozhození, ale najednou je tady slovo Dženika a ještě riziko, že by Glor dostali vychaseováno. Envy hledá nějaký ten exit frag, přeci jenom může zkusit sebrat reset nebo dva sahry, ale obávám se, že na to s tím buildem ani nemá poškození a v tom deficitu, ve kterém teďka jsou Entropic, teda Glor proti Entropic, nemají ani poškození jako tým. Mm-hmm. A teda jak Glor absolutně nestíhají tu midgame, tam lineplace byla ještě OK, že tam se minimalizoval ztráty. A jakmile přišla midgame, tak Entropic jsou tentokrát tím lepším celkem a Glor se nepodařilo udělat ani jeden play dohromady společně, že jo, správně, že jo. Byli odchycení po jednom, teďka překvapení tou Talia, Zior zvol a jsou to Entropic, kteří diktují tuhle hru od začátku do tohle momentu a dost pravděpodobně do jejího konce. Tohle jsou Glor, který si za 21 minut moc nezaklikal League of Legends. Entropic berou všechno, nedělají žádný chyby a Glor se nedaří ani vytvořit ten vlastní play, aby třeba Entropic donutili trochu spanikařit, že jo, udělat nějaký misplay. To se neděje, Entropic zatím kralují Riftu v první mapě. Je to poklidný kralování, ale musím říct. Mm-hmm, není jo. To úplně jako nějak forsování na sílu. Žádná diktatura, vlastně. Že jo? Přesně, není, je to takový jako mírný, znáte to, mírný nevolnictví, takový jako, že... vlastně jako pohoda, no. To se stává, tak... Glor, ale teď jsou trochu nevolníci Entropiku. Hrou na Mystixe. Mystixe, ten hnedka dostává další stun. Ať už má crownu nebo nemá, tak si ho Entropik tady najdou. Trefený Hrou, okamžitý follow-up od Talia. Tahle připravená dvojice dělá přesně to, co jsme čekali, že Entropik budou chtít dělat. Vychází to zatím naprosto perfektně a Glor působí bez zubě ve 22. minutě. Se brání ve své vlastní bázi. Tahle hra nevypadá, že by Entropik dali sebe menší šanci svýmu vyzivateli ve finále. Nebo že dal na jízda Entropic. Naprosto chladnokrevně přejíždí Team Glor. Airbik získá tier 2 a signal aspoň ty Objective Bounties, tak to se nám ten deficit stáhl, ale pořád je to obrovský množství goldů. 8k, ve 22. minutě Strode je na třech itemech. Jak jsem se bavil o tom draftu Entropic, že si napikovali podle toho, co jim třeba úplně nešlo, nebo aby ta kompozice, aby... ty engageables naší, že jo, bez rizika, že tam nemusí nikdo komitnout, jak dobře to vypadá. Vždycky je to Arrow, Denika nebo Manny, který najde se i z Mixhaf a najednou ten fight je velice, velice snadný pro Entropic a nevím, jaká je cesta Glor zpátky do téhle ry, jako nějaký crazy flip fight, nějaký šílený plank, ale na té temi tečeš tak hrozně moc, že to je skoro unplayable. Entropic chcou jít pro Chemtexovu. Vlastně jako si tady budeš hrát se svým soupeřem a čekat, jestli náhodou nevyháže spely nějak na prázdno, ale Mary jenom použije Weaver's Wall, aby to mohli smitenout, získají objektiv a čau. A Entropic půjdou zpátky, dáme tady, nebudou fightit, tady není absolutně žádný biznis, co by mohli udělat. Glor si musí fixnout znova sidelane, Mary rovnou používá teleport na top lane, aby vytvořil pressure ještě na tu tier 2, protože Entropic teď potřebujou roztáhnout tu hru ideálně na ty sidelanes, protože midlane už ta padne, eventuálně ať už teď, nebo za minutu, to je docela jedno, ten inhibitor bude hnedka zničený. Myslím si, že ta tier 2 je správná rotace. Právo na midlane obnovíš, víš, že botlane se ti bude pushovat sama tam, už máš inhibitor, jdeš pro tuto plane a znova, jenom grupnutí, Entropic se nesnaží dělat nějaký G2 oviny, prostě nesnaží to se hrát na všech linkách. Je to, je to super simple a jak říkám, vypadá to, že včera ze včerejší série si Entropic víc odnesli, než jsme si mysleli a ta hra je synchronizovaná, dává smysl, velmi jednoduchá, prostě pošlem Arrow, co odchytíme, knockne Talia, bereme kill, jdeme zpátky. Žádnej overforce, moc hezky se na to kouká. Jo, hladký průběh první mapy pro Entropic. Elegantní gameplay od nich a líbí se mě, že Entropic, když mohli třeba fightit toho Drakea, byli pořád silnější, skali soulu, takže combat buff. Tak řekli, hele ne, my si počkáme na druhého Barona, máme botlane inhibitor, což znamená, že ten setup té vize a tu kontrolu máš.
A pak s Baranem to bude o to jednodušší, nemusíš hrát nějaký fight. Znovu Arrow, Reining instantně použije svůj cleanse, ale okay, je tady Mystique, která spopálí Manimu Flash. Tentokrát Manimu musel flashnout, Spooky dává ultimátku zpátky a Robo to zkouší ještě rozhozené. Rád. Teďka dává ultimátku, ale dojdou si pro něj a Reining bere kill pro Glor. To je kill číslo 2 z celé hry. Připomenu jenom, že ten první kill byl na levelu 1 v té jungli. Tohle je reálně první kill, který si Glor doopravdy vybojovali. Jo, tohle je první věc, za kterou si můžou říct Glory, tohle bylo fajn. Mystique se tam sympaticky schoval do toho keře. Herbig se nám zapomněl. Tak daleko na topu, bude muset spálit svůj flash. Dále Enderbeck nemůžou pokračovat. Semenský play, protože Glory to potřebuje nějak zlomit, to je přesně ono. Aha. Zašítnout teda prostě do nějakého random křáku, kde to Enderbeck úplně nečekal, ale Manny musel flashnout, ale tohle musíš udělat několikrát. A ještě z toho musíš získat víc, protože takhle jenom jako máš tady a flash. Robot teda portil, protože viděl, že Enderbeck jsou možná v potíží. To není špatný something, jako kdyby bráníš proti powerplay, tier 2, jseš rád, když se ti povede aspoň něco, pokud zvládneš přežít tady to na ten trefený arrow, neodevzdat vůbec nic a získat, tak jsi jenom vítěz. Jo, je to tak, je to nejlepší, co mohli mít Glory z téhle situace, ale ještě pořád jsou dost hluboko, že jo, momentálně zarazení Entropik už jenom jako pomalu udusovají hlínu jako v téhle hře, že jo. Tak je to tak vypadá. Tak je to takový jako. Hele, ono Goldově je to prostě od začátku v podstatě jednoznačný od té laning phase, pak se to chvilku stabilizovalo pro Glory, jak jsme říkali, OK, to vypadá velmi dobře, zvládli zastavit ten deficit, který se vytvářel na některých linkách, zejména na botlane, ale taky na midu. Pak ale přišly ty skirmiše, ty odchyty spíše, ty arrowy od Denika, to je ten největší vlastně problém, ten tandem Manny a Denik, kteří hrajou tuhle hru, absolutně čistě. Oba dva hráči teď mají velkou kill participaci, Denik ne a dokonce až tak velkou jako Manny, ale pořád obrovskou a prostě Arrow do Talia Burstu je to, co Baron funguje a dělají si to velmi jednoduchý. Entropik na tohle čekal, ale chcou hrát Barona. A nejprve ještě k midové vlně. Vize minimální pro tým Glory, musel popnout Blue Trinket, Glory takhle společně berou to právě, je tam Arrow, nikoho netrepuje, Spooky chytá krotku. Jo, tady je damage do Mystique, ale to nevadí, ten dostává štít, zatímco Oliver mačká ultimátku a flashuje pryč, aby přežil Glory, jsou stále k ruchnutí na jednom místě, Arrow, ale do té souly tohle, ale Strole malinko přecítil, ten ale vymítil zpětek, Manny našel knock-up na dva hráče, a to by mělo stačit, Strole ještě flashuje, aby přežil, Strole žije, padne pro něj Weaver's Wall, která blokuje ústupy, ten má stále flash, ale Robo tam narval, si pro něj dojde, to je double kill pro Entropik, potažmo quadra kill pro Entropik, double kill jenom pro Roba a následný finish, který Entropik chtějí protlačit s touhle vlnou. Jednu chvilku to už vypadalo, že Strode šel příliš daleko, ale Charmo netrefil, mohl kajtit, mohl ten fight hrát, Glory zkusili prostě jenom letět do toho fightu a zkusit vycískat, co nejvíce jenom můžou, protože nějaká malá šance tam byla, ale pořád Entropik byl lepší, ty temový rozdíly samozřejmě byly masivní v tuhle chvíli. Entropik otevírají finálovou sérii Headpoint Legends vítězstvím a to, že velice přesvědčivým. Velmi dominantní výkon a statement v prvním zápase, který dává jasnou zprávu do Hermit tábora. Jako chlapci, my vám gratulujeme, že jste se dostali do finále, ale jak říká Entropik, tohle je náš svět. Tady nemáte šanci. Ta první zápas byl podle mě velmi náročný na mentalitu hráčů Glory, protože tam nebylo moc příležitostí, které bych se mohli chytnout a muselo to na ně působit, že jsou celou dobu jako vlastně, že mají svázané ruce. Na druhou stranu Glory na mě působí jako tým, i když těch informací mám omezený počet, jako tým, který si umí retrospektivně ty situace přehrát, odůvodnit a říct si, co v nich bylo špatně. Nečekal bych, že Glory je ten tým, který by řekl, my nemůžeme vyhrát o to. To vůbec ne. Naopak, já myslím, že i ty rozhovory, které jsme měli, napovídají tomu, že prostě Glory jsou ten tým, který si to umí říct. Otázka je, jestli to dokážou fixnout, protože Entropik svoje problémy zřejmě fixly a fixly je velmi dobře. Jo, je to tak, hlavně typicky samozřejmě pro Glory bylo těžký se dostat těch playů, ale takovýhle hry od týmu Glory ještě ho nevídáme, že jo? Protože oni jsou právě ten tým 10-0 nebo 0-10. Málo kdy to skončí takovou pasivní prohrou, kdy se jako moc k tomu nedostaneš, že jo, to vlastně dáš jenom ruce pryč. To je sena. A do toho nevlezeš, je to tak, ta sena byla vytrestaná, bylo to s tou Eškou, bylo to s Ezreelem a podobný stát jako v té včerejší sérii. Dominantní každá linka, ale tentokrát pro Entropik to bylo doplněný o tu čistou midgame. Manny byl fantastický na té Thalia, jedna z věcí, kterou určitě musí, na kterou se musí Glory zamyslet, protože first pick a hry, který takhle nakonec pozve tu Thalia do mid lane, to je něco, co jim určitě nesvědčilo v téhle hře. Je to tak, otázka je, jestli třeba ban na Ashe nebo odstranění Ashe by vlastně vyřešilo ten problém, který tam může
podle mě vzniknout i bez té Ashky. Eventuálně Mary hrál velmi dobře, má evidentně dobrou sérii, ty musí řešit Orianu, která je jeho nejsilnějším čempionem, ty musíš řešit to, že i tu Ahry hraje velmi solidně, ty musíš řešit to, že ta Talia umí dělat problémy, zvláště v kombinaci s nějakou globální ultimátkou. Tudíž kdyby jsi měl 18 banů, tak by ta hra byla lehčí. Jo, říkám. Nechtěl bych to jako teď se sám vymotávat. Taky bych draftu, nechtěl mít 15 minut na to celý vydraftit. Jsem rád, že můžu být tady a jenom říkat, jak by ostatní měli hrát líp. Dělat chytrýho, to je dělat práce. Dělat chytrýho, to mi jde. Ale ne. Dělat chytrýho, to nerozumím. Je to složitý. Na druhou stranu tohle Blue Side, oni museli být připraveni na Blue Side, možná teďka zváží akorát trochu jiný buffy, nebo picky, eventuálně to může být, ale Blue Side je prostě silnější stranou a bude podle mě i pro Glor, i když jsme ještě nemohli tu Blue Side tady vidět hrát, tak jsem přesvědčený, že... Počkej, oni hráli Blue Side teďka. No právě, já jsem právě přemýšlel, jako kam ti míříš, jestli kam dojdeš. Jestli mi to dojde, jako jo. Ne, protože... Já jsem úplně hloupej, oni hráli Blue Side. No, tady bychom se to mohli trochu přejazovat, jo, protože teďka Glor se nahaldají, jako prohráli jsme kvůli tomu, že z té Blue Side jsme to tak nevyužili, půjdeme teďka na Red Side, zůstaneme na Blue, budeme tvrdohlaví a pak třeba prohráli znovu na Blue a pak půjdou na tu Red. Počkej, třeba šli na Red Side, pak řeknu, že jsem si akorát pletl strany. To není moc uvěřitelný. Aha, tak nic. Zkusil z toho, ale cením. Dobrý, no. Ale dřív jsi byl kámoš, to třeba jsi mě v těch věcech podpořil, teďka mě jenom zhazuješ. No, teď už vyskakuju na tebe. Ne, reálně. Těch piků a banů, který tam musí jako vyřešit, je hrozně moc, ale Entropic zdaleka nebudou mít jenom jeden team comp. To znamená, kdyby se zbavil té Talia a Ashe kombinace a dokázal vytvořit prostředí, ve kterém se Entropiku nevyplatí pro tyhle čempiony jít, tak eventuálně přijde něco jiného. A včera jsme viděli front-to-back kompozici ze Sejuani a byla neméně děsivá. Eventuálně jako je tam samozřejmě menší tlak na tebe, méně odchytů, ale je to pořád jako velmi nebezpečné. Za mě pořád pravdu ten jeden pick, který tam vyčnívá, je ta Ashka. Jako v momentální kobetvní metě menu jednoho čampa, který ti získá neskutečnou prio, má hookshot, který ještě ti získá informace do enemy jungle, který ti ulehčuje, že jo, to, že tlačíš, vidíš enemy junglera, víš, jak to můžeš hrát. Za mě tu Ashku musíš řešit jako prioritu číslo jedna. Ok, my jdeme pomalinku do pauzy a následního analyst desku. Nikam neodcházejte, budeme pokračovat dál.